Na slavnostním koncertu v rámci oslav města Uničova vystoupili Melody Makers se svým Ondřejem Havelkou, který se stal kmotrem nové knihy o historii města Uničova. Město Uničov slaví svým krásným koncertem prostřednictvím Melody Makers a Ondřeje Havelky své 800. výročí založení a já bych se optal Ondřeje Havelky, co by všem Uničovákům popřál. No já bych všem pamětníkům, kteří zažili to založení města, popřál nadále hodně zdraví. Ne, tak samozřejmě já mám radost, že jsme tady, protože my jsme tady ještě nikdy nehráli a je to tady strašně milé a publikum přišlo také velmi nakloněno jaksi našemu umění nebo naší hudbě, takže jsem rád, že tady můžeme s vámi tuto radostnou událost sdílet. Chybí vám nějaký ten mazlíček? Jednoho vám nabídnu. Vyšla krásná kniha o historii moravského města, o městě Uničov. Tuto krásnou knihu svého mazlíka na dlouhé večery si můžete koupit v Městském informačním centru Uničov. Oslavy 800. výročí založení města Uničov vrcholily v sobotu 15. června uničovským jarmarkem. Pro všechny návštěvníky byl připraven celodenní program. Vystoupili kejklíři, komedianti, kapela dobové hudby, dále povídání z katovny města Uničova, historický šerm, představili se mistři meče, kordu a papíru, přijel také parní vlak a na závěr jsme mohli zhlédnout krásnou ohňovou show. Celý sváteční jarmark byl zakončen velkolepým ohňostrojem. Přichází krásné letní měsíce a také spousta kulturních akcí a my vám nabídneme, co pro vás máme nachystáno v rámci Uničovského kulturního léta.